Dobrý den, zdravím vás u televizních obrazovek. Pojďte si poslechnout pozvánku Kam za kulturou a poznáním v Tachově a okolí. Hned v úvodu vás pozvu ve středu 12. června na americký film Raubíř, Ralph a internet. Začátek je v 17 hodin. O týden později, tedy 19. června, promítáme v kině od 19 hodin německo-italský film Nikdy neodvracej zrak. Večer Mažoretek je připravený na pátek 14. června od 19 hodin ve společenském sále Mže. Vstupenky jsou v předprodeji v informačním centru na náměstí. Muzeu Českého lesa bude v pátek 14. června pokračovat cyklus Muzejní zahrada vás zve, letos s tématem Proč chodím do sedmdesátky. Hostem posezení v zahradě bude tachovský překladatel a příležitostný spisovatel Rudolf Tomšů. Začátek je v 18 hodin. Na tachovském zámku si můžete od soboty 15. června prohlédnout novou výstavu s názvem Medvídci na zámku. Expozici zapůjčil největší soukromý sběratel u nás, Ondřej Bastl. K vidění budou medvíci ve všech podobách. Plyšový, figurky, na rytinách, keramice, pohlednice i textilu. Pro děti budou k dispozici také omalovánky a na místě si mohou složit medvědí origami. Základní škola v nedaleké Halži představí v sobotu 15. června veřejnosti nový vzdělávací pořad s názvem Začít spolu. Děti a jejich rodiče a další zájemci si budou moci vyzkoušet například tematicky zaměřenou výuku v centrech aktivit. V rámci akce se škola také rozloučí s letošními páťáky. Začátek programu je ve 14 hodin. Na Tachovskou řeku Mži vypojí v sobotu 22. června netradiční plavidla. Registrace plavidel začíná v 10 hodin u zdejší sportovní haly. Start plavby je v 10.30 a cíl bude u železničního mostu u úřadu práce. Diváci jsou srdečně zváni. V pořadí již druhý koncert festivalu Dveře jízdárny do Kořán je připraven na neděli 23. června od 15 hodin v jízdárně ve Svěcích. Tentokrát se můžete těšit na newyorskou zpěvačku soulu a gospelu Crystal Money Hall. Doprovodem budou Marek Novotný na piano, Petr Tichý na baskytaru a Tomáš Vokurka na bicí. Autobus na koncert pojede z autobusového nádraží v 14:30 a druhá zastávka bude u Rybeny proti Katu. Vstupenky si můžete koupit v informačním centru na náměstí nebo v den konání na místě. Kinokavárna v zahradě Městského kulturního střediska bude zahájena v pátek 28. června skvělým filmem Bohemian Rhapsody. Začátek promítání je v 9:30 večer. Pojďme se nyní podívat na programovou nabídku kina v Boru. V pátek 14. června tady promítají od 17 hodin animovaný film Mrňouskové daleko od domova. V 7:30 komedii Muži v černém globální hrozba. V sobotu 15. června je na programu od 17 hodin česká animovaná komedie TV Mini Uni a Zloděj otázek. Od 7:30 hudební drama Rocketman. V neděli 16. června Borské kino promítá od 15 hodin rodinný film Psí poslání dvojku. Od 17 hodin akční sci-fi film X-Men Dark Phoenix. Ve čtvrtek 20. června je na programu dobrodružný film Godzilla 2 Král monstr. Začátek projekce je v 7:30 večer. A na závěr ještě informace, na co si můžete koupit vstupenky v předprodeji. Divadelní představení Hledáme milence značka Spěchá hrajeme 24.9. A zájemce o taneční kurz prosím o vyplnění přihlášky a odevzdání v informačním centru na náměstí. To je pro dnešek všechno, přeji vám krásný sluneční týden a brzy na viděnou.